Ahoj, zdraví vás Karel Táborský z časopisu Motohouse a dneska jsem si pro vás připravil něco hodně speciálního. Funglnové BMW M1000RR. Už základní verze S1000RR je absolutní zbraň, ale UMK je všechno povýšené o několik řádů výš. Stačí se podívat na ostře řezanou kapotáž, která přetéká karbonem a bude vám jasné, že tahle motorka má jenom jediný cíl. Být nejrychlejší na závodní trati. Její řadový čtyřválec je absolutní klenot. Má zvýšené otáčky o 500 a má závratných 212 koní. Podle převodu může jet až 315 km za hodinu. Uvnitř jejího motoru se odehrály obrovské změny. Máme tady titanové ojnice, antihoppingovou spojku nebo nové kované písty. Geometrie nového MK je přiostřená kvůli snadnější ovladatelnosti a perfektní mechanický grip zajišťuje delší kivná vidlice. Karbonová aerodynamická křídelka vytvářejí až 16 kg přítlaku, takže elektronika nemusí motor tolik krotit, aby se pořád nezvedal na zadní. Co mě absolutně dostalo, tak to je jejich bytost. Ta motorka neklade vůbec žádný odpor a každou zatáčku ti říká, že můžeš jet ještě rychleji a zkoušet to víc a víc. Ten výkon má absolutně fantastickou gradaci a kalibrace elektroniky je tak dobrá, že vůbec ničemu nepřekáže. I když je tahle motorka primárně určená pro hobby závodníky, kteří budou mydlit na závodní trati, tak je dobře použitelná i na běžnou silnici. Není vůbec zbytečně tvrdá a z hlediska ergonomie je perfektně promyšlená. Je tady tempomat, vyhřívaný rukojeti a pohodlné sedlo. Nové BMW M1000RR je naprostá šleha. Tohle se nedá popsat, to se prostě musí zažít.